Dobrý den, vážení rodiče, milí uchazeči. Jmenuji se Luděk Schneider a jsem ředitelem střední průmyslové školy sdělovací techniky, zkrátka Panské. Možná očekáváte, že nyní začnu vykládat o tom, jaká je naše škola skvělá. Já to neudělám, protože si myslím, že za nás hovoří výsledky žáků. A kdo jiný by je s vámi měl seznámit než naši absolventi. Tímto jim dávám slovo. Dobrý den, jmenuji se Honza Schleichert a jsem absolventem střední průmyslové školy sdělovací techniky v Panské, kde jsem studoval obor technické liceum. V tuto chvíli jsem zaměstnán v Ústavu teoretické aplikované mechaniky na Akademii věd, kde pracuji jako technický pracovník výzkumu a vývoje. Jmenuji se Matěj Doležal a jsem absolventem střední školy Panská. Zde jsem poprvé nahlédl do světa techniky a programování. Dnes pracuji jako hlavní vývojář služby pro monitorování sítě pro firmu, která routuje více než 1% světového internetu. Zároveň jsem doktorant na ČVUT se zaměřením na detekci malwareu za použití umělé inteligence. Já jsem Michal Střecha, pracuji jako VFX kompozitor, dělám digitální efekty do filmů a seriálu. Jmenuji se Jan Siruček a na Panský jsem studoval obor filmová a televizní tvorba. Pracoval jsem na projektech jako je Black Panther, Stranger Things. Na několika projektech pracuji jako producent a také spolupracuji s několika mezinárodními filmovými festivaly. Každopádně, ať už chcete na Panské studovat jakýkoliv obor, myslím si, že nebudete litovat. Panská disponuje skvělým učitelským sborem, úžasnou lokací v centru Prahy a letitou historií. Pokud tady uvažujete o studiu Panské, tak neváhejte a přihlašte se. Podle mého názoru se nejen soustředí na to, jak uspět u maturity, ale hlavně na to, jak uspět na vysoké škole. Profesorský sbor na Panský je plný profesionálů, kteří nejenom, že o svém oboru vědí téměř první poslední, ale hlavně umí učit a jsou ličtí a udělají vše pro to, abyste si studium náležitě užili. Hodiny zajímavé, zábavné a především praktické. Na Panskou vzpomínám strašně rád, hlavně kvůli té energii úžasný, která tou školou pulzovala. Já určitě studium na této škole doporučuji, ať už chcete být před tou kamerou, anebo za ní. Pro mě osobně to byly 4 nejlepší roky vůbec. Přece jako já, podrazit ze správného místa. Panská 3.